Jsem dementní. Ten laser míří do obýváku a snajpne mě do ložnice. Proč to teď nemůžu dostat z hlavy? Vím, takže... Tohle uspokojí všechny, co mají ADHD. Přestaňte mi psát špatný kódy! Já jsem zapomněl kolik! Pohnuli se hrnce! Pohnuli se hrnce! To je sas! To je sas! Vítejte u nové hororové videohry Dead Signal od tvůrce Welcome to the Game 2. OK, chceme normál 100 pro. Jsou to hacknutý a skrytý kamery. Musíš nás zapisovat cokoliv, co by mohlo být zajímavý, aby si uspokojil zákazníky. Ale čas jsou peníze a proto musíš hitnout hodinou kvót, musíš hitnout kvótu na hodinu. Mimochodem taky si všiml, že žiješ ve takový divný části města a rozhodl se toho využít. Což znamená, že budeš ještě nosit zásilky dalším nájemcům. Je tady ještě kýpet, ty ho musíš zamykat. A nevím, jaký je klíč na to. Ty vole, můžeš se schovat do vany. Kýpet se automaticky odemkne po každý, co je kód updatenut, nebo když se dveře otevřou. Fuck off! She doesn't love me, anime profilovka. Boys, byla to docela decentní hra, jakoby, ale myslím si, že Welcome to the Game 2 je furt o něco lepší. Ty vole, mě teď došlo, jak strašně otravný s váma bude to hrát. Víte proč? Protože ta hra je, že hledáte, co je jinak na těch kamerách. Vy napíšete, pohnuli se hrnce, pohnuli se hrnce, to je sas, to je sas. A tedy, si ho přehodíš, tak servu ze sebe tadyhle to triko a už si ho nenavlíknu po celou dobu streamu. Ne, počkej, kurva, to jsem neřekl, počkej. Jak odejdu od počítače? Jich se jako ksolopit noťás? Jo. Já jsem se právě zadejchal tím, že jsem přešel od vchodových dveří k počítači. Komu tohle je fakt rok 2020, ta hra to kolnula naprosto přesně. Tady než si zvyknu, co jako je potřeba reportnout, to bude ještě zajímavý. What the fuck? Sas? On říkal, že si mám vzít baterku a venku, jestli bude červený laser, jak jsem vpůjde, tam je Lukas. Teď ty vole, budeme se zjišťovat, od kolikátý hodiny chodí Lukas, ne? Tou ubohou a nechutnou prácí myslel tebe, ne tu postavu ve hře. Je, ty ještě musíš opravovat ty záběry, jo. Mám package, který musíš donést. No, já nechci jít ven. Tak, package máme. To není pravda, chat, neposlouchejte ho. Kurva! Dobré. Ty vole, to je takovej dejchač. On prostě, on je mouth breather. Hiha huha hi, jsem v bezpečí. Po 10 smrtích už tak nějak budeš vědět, co máš dělat. Po 10 smrtích! Tamhle mrtvola, čum čum, tamhle mrtvola! Odeslám, teď mi musí říct. Co to je za zvuk? Že jde koukat od PC do okna. Fuck off. Fuck off, chat! Už na mě nemluvte. Teď tam bude ta ženská a poznáš jí bude křivek. Jak teď tam bude, jak to můžeš vědět? 8, 5, 2, 2, 9, že jo? To ne, on už se změ... Já se bojím! Ne, tohle není ten report. To je Defalco. A kdo, a co to znamená? Co to znamená? Já dostal one tap od Lukase, kámo. Já dostal one tap. Přes svůj tinnitus neuslyšíš, že Lukas občas pouští vodu nebo zkouší dveře. Před reálně držet hubu. Reálně držet hubu stojí 0 korun. Měl bys to někdy zkusit. Přestaňte mi psát špatný kódy! Vy jste takový sráči. Vy jste takový sráči, já to nikdy nedohraju. 28921 podle mě. 691, ne? 26891. Čet, reálně já mám pocit, že jste to... Proč mi to děláte? Proč mi to děláte? Teď máš štěnice na nočním stolku. Co to melete? Jste reálně klauni. Lukas může ležet nahej v tvojí posteli. Nice. No po 11.00, ale oni jedou na PM, takže... Co mám dělat? Pod postel a zhasnou. Jak dlouho? Já nic nevidím. Asi jo, ne? Asi jo, dobrý. Čet, úspěšně jsem se vyhnul. Moje trenýrky dostaly emisní povolenku a aktivovaly hnědouhelný důl v mém rektu. Ok, dobré, čet. Tohle je Spider-Man 2 side mise, já teďko grindím to, přesně tak, já grindím na nový oblek. Já umím trik.
Co je kurva za zvuk? Oh no! Musíme udělat satelit na střeše. Počkej, na tohle máš roz... To je ona nebo on? To je ona, že jo? Když jsem se měl otočit! Ženský zasraný, nemůžu dát přesnější instrukce. Že ještě blíž a ona kejvne hlavou trošku, v tu chvíli se otočíš a 10 sekund. Jaj. Po půlnoci po tobě ještě může jít upír Dex. Jaký kurva upír, ty vole, já myslím, že tady nejsou ty, že tady nejsou nějaký super sus entity. To je upír Dex. Ano, je to upír Dex, co tě chce jen na sex. Zakousnu tě, vysaju tě, protože seš kus. Jsem rád, že je to hodinu venku a vy dementi už znáte ten text natolik, že mi tady můžete psát sračky o tom. Do pátého patra se chodíme uchodem pěšky, když nechceš madla lásky. Ještě pí... Vojta si chceš zažít žhavý análu plný sex. Nechci. Jde si totiž pro tebe upír Dex, který tě vysaje na ex. Če, drž ty... Vojto, zítra přijedu za tebou a dám ti kokain. Ale musím rychle, máma už ví, že ti posílám peníze. Tohle je taková basic svoje zpráva prostě, protože si řekneš lololol, jako docela dobrá fabrikace na 12-letýho, pak zjistíš, že to myslíš smrtelně vážně. Jsem tu 3 minuty a nic se neděje, začíná být smutný. Kámo, MF tady prostě mě se snaží snipenout z druhé budovy a frajer. Subway Surfers, boom, už si neexpou, tak jsi neudělal si backflip a vyloženě si nedal vykroj, zatímco ty vole tady se schováváš a ještě neheknu tadyhle sto a ještě tam dej Spider-Man na jednu cutscenu a rozbal tu kolektorku, zatímco budeš mít na sobě nějakou hůčku. Hej, kámo, to je nějaký bug, ne? Ten laser míří do obýváku a snipne mě do ložnice. V pětá bydlí upír Dex. Já mu nezasvítil baterkou do ksichtu. Tak to udělej teď. Yes! Hail to the king, baby. Do pí... Co musím udělat nahoře? Kurva, to je ona. Come closer. Don't. To už by měl být hotový, ne? Dobrý, díky. Kde je ta anténa? To je celý? Ty! To je cripple! Frajer prostě přijde, úplně fresh účet, první zpráva. Hahaha! Můj to vtip, který si určitě ještě dneska neslyšel. Upír Dex, kámo. Jedné noci o půlnoci, mladá dívenka jde spát, ten moment upír Dex ze své skvíše vylehoval. Prosím. A šeptal, budeme si hrát. Když máš velký oči, nebo ty máš plus. Ano, má velký sex, tity, já to chápu, to další sexuální Dex. Innuendo, kdo by to byl čeká v tom songu? Já tenhle ten song moc nechám. Čau, to promiň, potřebuji poradit, v pátek máme stužkovák, máme mít nějaký program pro učitele, chci se tě zeptat, co jste měli vy? Drž. Kam jsou ty balíky? To je tvoje práce, kámo, k čemu jsou ty balíky? A ty balíčky proč nerozváží FedEx? Ok, čet. Kdy dáš kultovní gamesku Deus Dex? Vojta, když hrají Zaklínače 3 o víně a krve, vybíráš si to ten konec, kdy zabiješ upíra Dex Tlafa. Jsem pouze Dex, navštiv můj Mojo Dojo Transylvania Bloody Casa. Nechceš být moje Buffy a já tvůj Dex? Aby si do mě vrazil svůj kolík. Kurva! Čus Vojtas, když si hrál Cyberpunk, vybral si z Dextra Dejona nebo Evelyn. Je dobrý nápad začít si z Dex přítelkyní. Ty vole, já se jdu radši zabít asi. A vole, to nesmíš píkovat. Tady ho vidíš, vole, čum? Sedněte mi na obličej, paní Noárová, či co to píšete? What? Ne! Musíš se schovat a kam? Kam se mám schovat? T-
Tak tobě jebe. Kamo, na mě se vystříleli všichni během jedné hodiny a dostal gangbang jak debil. Sas. To ne. Co to kurva je? To je on. Chat, myslíte si, že bude dělat to samý, co dělal Lukas ve Welcome to the Game 2, že zavře dveře, ale bude furt v místnosti. To už je moc dlouho, už musím jít. Ty bou noárové. Co tady kurva dělá balíček? Já bych se nevím, pro koho má být. Ty... Fuuuuf. To si děláš. Co dělá ten laser? Barberine, to se nedá odhadnout, co by mohl dělat. Aspoň spíš ve vaně, takže si nepokrčíš oblek. To bylo v parťákovském kodexu. Ty vole, neříkej mi, že zase není signál. Já se poseru. Já zapomínám ty dveře, ten gameplay loop. Vyjebanej. Ty dveře jsou stejně otevřený. Ale přišel si pro mě osobně, hej, přišel si pro mě osobně, maestro, Lukas. A jestli to byl dobrý run, kdybych nezavřel, kdybych neposral ty dveře, tak reálně podle mě se dostaneme přes druhou raní. Je oznámený novej Far Cry. Hovno! Kréténi, vole, seriově. Za to mrdel Fako je trochu nerfnutý a má menší pravděpodobnost se objevit u tebe doma. Jak u mě doma to může? Jak u mě doma? Ne, objeví se přímo u tebe v pokoji, stojí za tebou. Ne! Už se sere teď ta hra, já reálně už, já jsem ji jenom pustil a už jsem fakt nasraný. Od 12 se může spawnout syn upíra Dexe, psohlavec Kex. Shut the fuck. Adam včera na streamu řekl, že je 1% šance, že s tou spadne výtah. No shit, teď si to vyhledej. Jděte do prdele, chat. Seriózně, prostě mi vylište už prdel. Do pí... Pamates! Ticho tam venku! Moje crush taky hraje dead signál, jakože mi neodepisuje, chápete, chat? Krása je v očích sledujícího. Já to nestíhnu, já nemám slamy. Pejsek! Je možná tady něco v tom stínu, ale já jako fakt nic nevidím. Ty myslíš ten sníh, co ničí přepážky? Pane laser, ale tak ty vole, se na mě vystřídaj. Paní Noarová, vy mě zdržujete, já tady mám balíček, který fakt musí být doručený, ty vole. Fuck off! Prý je to pískání teďko tiší, tak to je fakt skvělý, ty vole, pro mě prostě, který je nahluchlej kokot. Adam Prey do Nightmare dá breathera. Vy si jako myslíte, že tu hru budu rád znova Anna Nightmare mod, jo? Děláš si prdel! Co jsem měl jako udělat? Počkej moment, a čím je odemče? No running in the halls. Dostaň potrestáno za to, že jsi sprintoval na Jaj, já k ní nesmím běžet. Já jsem chtěl ušetřit čas. Moje chyba, tohle ta hra říkala. Wow. Tak ale do hajzlu, kde jsou ty clues? Ta hra mě tady reálně. Ta hra mě tak týzuje, budu mít blue balls už to. Nevyčerpám sprint, dojdu do půlky, ke dveřím. Jestli mě vyběhne, tak stihnu zaběhnout back. No jo, jenže co pak mám udělat? Mám se posunout o patro jako vejš a pak jet zase zpátky, protože ten balíček musím doručit, jinak dostanu strike. Teď čurák. Kurva. Leda hovno. Personal best máme, my po druhý. Já to mrdám. Pískání. Ty čuráku! Co to znamená? Co to znamená do... Když si to zase... Zhasil...
Fuck off! Kámo, jako sorry, ale ty vole, tohle je úplně na p***u spawn. Já až když jsem vešel na chodbu a mrknul jsem se na ty dveře, tak teprve ty vole, bylo slyšet pískání. Nějaký opici, poděkuji za 13 měsíců, hezky, a mě za 3 roky nijak. Takže tebe se reže, že jsem děkuju, poděkoval hezky, víš co, derdlaku, já to vycountruju tím, že tebe pošlu do prdele za tvoje 3 roky. Vyhazuješ tady prachy do hajzlu a ještě tady pode mě chceš nějakou validaci? Koukej se sebrat, ne, jsi chlap. Hele, říká se, že když tě práce baví, tak nepracuješ ani jeden den svýho života. Proto jsem furt strhanej jak debil. 76275. Če nikdo neupozornil, že je jiný kód? Vole, tak to nedáme. Dex. Kurva, proč to teď nemůžu dostat z hlavy? Co jste to vy, co jste to udělali? Vy jste takový kokoti, co jste to udělali? Vojta zde to s tobou z kopce, doslova si minul peněženku na kameře. Ty vole, já... No to protože nebyla vaše. Já jsem zapomněl kolik! Nevím, co je sex s Dex, já jsem sad ze svý ex. Úžasný. Ty vole, to trvá, ten Lukas mě stíhne zastřelit. Jsem teď doslova spawnul určitě. To ne! Já jsem v prdeli. What the fuck? Nechápu, jak jsem tohle přežil. Kdyby se mi tohle stalo třeba ve 4 ráno, tak reálně se tady vymočím. To je první dnešní pokus. Če, já... Tady je krev, to je sas. Tady je taky krev. Double sas. Na střeše vůbec nesvítí, jinak tě insta snipne. Co? To je zase nová věc, kterou jsem ještě nevěděl. Kolik byl kolo dveří? 0626... Ahoj, dá. Jsem dementní. Až můžete pískání, vy kokoti. Takže nepíská na střeše, se jenom zavírají ty dveře. Tak tam zalez! To je pískání, že jo? No, jsme měli tak 2 sekundy časovou rezervu, to šlo. Ale přijde mi, že od tojí úplně první verze hry to udělal tiší, to pískání. Ty vole, tak tuhle hodinu jsem stihl jako reportnout úplný hovno, ty vole. Burač dostihnu těch 8 z 8 a pak tu další hodinu, vůbec nevím, jak stihnu všechny reporty, jestli budou takto otravný. Vole, teď o tom mluvím. To ne. What the fuck? Kámo, tak tahle hodina byla jak intenz. Close. Kámo! Jak kurevsky unlucky! Jak unlucky! Prej, já musím se jít doleva a ona prostě je vpravo, ty vole, tak já nevím, jako. Já jsem se chtěl podívat na obě strany. Žádný jsem se otočil, už jsem byl mrtvej. Kde je moje baterka? Asi mi ji schoval upír, kde... Kurva, já si to dělám sám! Dneska to tak moc padne. O čem to je? Držu. Kde jsou ty vole, ty sasy věci? Nic se nechce spawnout, pohni. Agraelus, populární streamer, hraje hru Dead Signal. Najednou však uslyší podivnou ránu. Ozve se šílená rána a Vojta se dostane do mysli vývojářů této hry. Postupně se tyto myšlenky proměňují v reálnou hrozbu, zabili ho vrahové myslové verzi jeho byt. Týpeček si myslí, že je Alan Wake. 98520, není to novej kód. Chat, vy klauni! Hrát Fortnite a pak jeden prodávat drogy se říká monetizace, monetizace stárnutí diváků. 28525. 87525. OK, chat, vy OK, chat. Cartmane! Přestaň psát to pískání, ty kokot. Mně se tam nepíská, chat, jste... Chat, reálně vy jste klauni. Chat, víte, že lidi, co tady subujou skrze Prime nebo klasický sub, mají prokazatelně vyšší IQ, delší penis a jsou mnohem vtipnější před ženama? Prej nemůže bejt! Prý
nemůže být! Cartman, ty máš takovou permu. Ty máš takovou permu. No to hádám nie. To ne. Hej, tohle patro je prokletý. Tohle je sas. Ty idioté! Ale ty vole. Nemůže tady mít MFR trochu klidu. Hej, seriózně, teď na mě jdou ty hrozby, ty vole, jedna za druhou. To si děláš prdel, kámo. Kámo, kolik těch threads mám po sobě? Adame, developere. Megafan! Ty vole, tady to je neklidná noc, tohle je tak neklidná noc. Tohle uspokojí všechny, co mají ADHD. Šaraj to flé. Na ty mám čuch! OK, kreténi, potřebuji ten kód. 74521. Jste klauni? Pískání, že jo? Tohle je pískání, že jo? Teď tam bylo pískání, že jo? Jestli odejde rychle, tak bych to mohl stihnout. Pre mi budou chybět dva nebo jeden klů. Tady, sás, taška, pojď. Dělej! Já to mrdám do... Ty vole, bylo jich 57 těch eventů a jich dal 25, to je neuvěřitelný. Vojtas, nejdou stream element, seš bez donatů, GG. Kecáš. Agrelus lomeno typ. Oh no! Čau, konečně jsem přišel na to, jak hype chatovat, děkuju za pomoc v PM, už nikdy nebudu donatovat jinak. Kreténi, kdo mu to ukázal? Zvažujete, chat, reálně jakoby, zvažujete ty vole, předtím než napíšete tu zprávu, napadlo vás, že jsem člověk, co má taky city, ha? Kuku! Říkám kuku! To be forsen masturbátor. Nevím, o čem mluvíte, chat. O kurva! To on jako odjede. Teď odjel. Každopádně tohle to byla dobrá sračka, hlavně tady fakt zdrží na dlouho. Ty píč! Kamu, já nemám žádnej chill v téhle hře. No na balíček už mrdám. To už nedává absolutně žádný smysl. Paní Noirová, teď jsme se viděli na střeše, vy šlapko! Kurva. To je To už nemám šanci. To už jakoby, já tady počkám na pátou, jestli mě to zabije nebo ne, ať aspoň vím. Kámo. 68 eventů! Ty vole, to je tak těžký. A tohle bylo close. Já si reálně myslím, kdyby ty vole nebyl Lukas tady na konci a ještě za ním hned pískáč, tak bych to stihnul. To je časák. Okej. Dobře. Takhle rychle. People. Ty vole, tady byla ženská, najednou je tady hromada krve. To má být jako nějaká, to má být jako kriminální posloupnost. To není pískání, chat. Jako přes to kecání těch sousedů je tam píská, jo, si děláte já ho vůbec neslyšel. No můžu se zkusit rozeběhnout rovnou pod tu postel a nezhasínat. Bude tady deal, ale možná bych to mohl stihnout. To je sračka. Já už byl pod tou postelí. Lol, tak pomalý, tak špatný. Kdo to poslal, kurva? Chce nespawnout ty finální dva, ne? Nice. Pískáš, že jo? Teď tam je pískání. Máme čas, necháme rozsvíceno, mrdám to, nebudu to riskovat. No a jediný kód bych musel čekovat a Noary, ale já nevím, jestli ten disco ne, jako zprávy by ti měly chodit tak jako tak, no. Já mám 10 z 10 a měla by ti přijít zpráva, teď už fakt jako bych měl jenom počkat o těch 5. Já nevím, jestli nebude potřeba opravit ten satelit.
Projdi si to ještě třikrát ten byt, protože já potřebuji, aby si mi zabil čas, protože vím, že tady není jiná hrozba, dokud se seš tu. No mé, dál, ještě koupelnu mrkni, mám tam krásný kachličky. Lukas je v poho, pekyč nepotřebuje, půjdu ještě na chvilku do postele. Ty vole, zrovna tam je Lukas. Teď jsem ten laser viděl. A vzhledem k tomu, že svítím, tak to bude tak minuta nebo minuta 30. Hail to the king, baby. Shift completed. Ronalde, jsem velice zapůsobil na mě tvoje schopnosti zůstat naživu. Pojď na střechu, mám pro tebe něco. Neboj se, nezabiju tě, prokázal si svoji cenu. Let's fucking go! Hail to the king, baby. What are you... Good evening, Ronald. It's about time. We've been waiting for you. Adam. He's here. Ronald, you're on speakerphone. Thank you, Myra. Ronald. It's a pleasure to have an opportunity to talk man to man, finally, isn't it? You're not trying to kill me? What do you want from me, then? Straight to the point. Very good. You've proven quite useful. Very capable. That's why I brought you up here. I wanted to introduce you to a couple of associates of mine. In fact, not only am I not going to kill you, but I have a job offer for you. A job? I already have a job. You consider working for Vivex in the shade a job? A bunch of pretentious bottom feeders. They're a fucking joke. Every piece of information worth having hits my desk first. Authority, access, control. The pulse of this city rests under my finger. So, Ronald, it's time to work for me instead. I don't think so. I like my job. Oh, no. I don't think you understand. Let me explain. I rarely offer jobs directly to anyone. You're a special case. And your compensation would be substantial compared to whatever Vivex paid you. We can get you out of this shithole apartment, put you somewhere a man of your caliber belongs. Your silence tells me you don't really care about material rewards. So tell me, Ronald, what do you really want? Maybe something money can't buy? It's not Alice, is it? How do you know about her? Haven't you been paying any attention, Ronald? Knowledge is what I do best. Find out what people truly desire. And besides, you kind of gave it away with your fucking username. I mean, what a laugh. That sad boy shit of yours has got to go when you come work for me. Alice. Yes, sweet little Alice. Doesn't even know you exist, but she will if you join me. Trust me. Okay, what's the job? What do you want me to do? Ah, there we go. Now we're getting somewhere. You get what you want, and I get what I want. Now then, I run several interesting little games. Well, and, we cater to a very exclusive clientele looks forward to my special brand of entertainment. However, it's been a while since the last show, but I'm working on something new. Something very exciting. How do I fit into your sick games? Don't you see? You've been helping me brainstorm my next big game this whole time. You've been playing an important role. My game is perfectly simple. Find a specific individual and put them through a series of tasks. Of course, this involves reviving my bloodthirsty associates, inconvenient hacks, and the pesky clock that just keeps counting down and down, all while combing the deep web for those bullshit keys for some bullshit puzzle. I have everything I need, except... Hail to the king, hacker? Baby. You want me to hack for you, and that's it. To simplify your role, yes. You see, I'm already getting the new game lined up. I found the perfect star, but he's not your average Joe.
No, no. Let me explain. Patrick, show him. Meet John Hoff. He's a cybersecurity veteran. In fact, you could say he's caused quite a headache for me and my organization. And like all pains in the ass, this one will be dealt with in a... Well, let's just say I'm going to scorch the earth on this one, which is where your expertise come into play. To put on a good show and make a prime example of Mr. Hoff, I'm offering you this once-in-a-lifetime opportunity. So what do you say, Ronald? You in? I promise you, it will be worth it. Think of Alice. Fuck it. I'll do it. Excellent. Excellent. Truly. You have no idea how disappointed I'd have been if Myra and Patrick had to kill you after all this. So much effort wasted. But no. Now you work for me. Yeah, that would have been a shame. You sound nervous. Don't worry, Ronald. I'm just fucking with you. You're far more useful to me alive than dead. Oh, and don't worry about the Shade either. He has been taken care of. Wait, did you fucking kill him? Nothing so permanent. But enough of that. It's time we end this little call. It's been a pleasure speaking with you, Ronald. And I look forward to what will no doubt be a fruitful collaboration. For now, you're assigned to Team Noir. Now, it's been a long night. Get some rest. We'll talk soon. Welcome to the Noir, Ronald. Here, take this. Have a good night, Ronald. Sweet dreams. Příběh pokračuje v Welcome to the Game 3 GG Alkane.